Přijmi místo. Přijmu, děkuju, Jeníku. Čaj nemám, ale mohu ti nabídnout vodu? Vodu, děkuju, děkuju pěkně. Já jsem si taky pro tebe připravil dárek. Přinesl jsem ti svoji poslední knihu. Ano. Která se jmenuje Opičák Sun. Opičák Sun. Je to kniha ve verších. Je tam 1265 veršů. Kdo to napsal? Já. Jo. Jo? Já jsem 1200... Ale inspiroval jsem se jedním slavným čínským románem z konce 16. století, Putování na západ. Ano. A také velmi inspirativními kresbami profesora Zdeňka Sklenáře z 60. let minulého století. To byla velmi zajímavá práce, protože ta inspirace byla občas z toho tématu a občas byla z těch ilustrací. Já tady koukám Těpic, to je takový Těpic, čínský, no. Čínská jak, poezie. Tak jak, trošku haiku až. Jak bys Těpic rýmoval? Je tam rým? 10 Čepic. Výborně. Tak ale paní Valcerová má dvě básnické sbírky. Ano. Mimochodem, Opičák Sun, to je opičí král. Ano. A ten dostal od dračího krále, dostal kouzelnou hůlku, které říkal přací tyč. Přací tyč. A tu tyčku, tu hůlku používají dodnes, používají všichni kouzelníci, když čarujou a mají tu hůlku, ano. Včetně Harryho Pottera, tak to je od toho Opičáka Suna. A ty máš něco takhle jako společného s Čínou? Nebo proč tě napadlo zrovna veršovat 1260 veršů? Je to moje téma. Já... Nebo nechciš toho vůbec krále... jeden verš? My tady dneska máme takovou úterní chvilku poezie. Nevím, jestli překonáš zlámanou nožku, ale zkus. Já bych řekl takhle. Já jsem to psal rok a půl, ačkoliv to téma zpracovávám 10 let. Napsal jsem 5hodinovou hru ano. O opičím králi, dramatizaci. Napsal jsem Leporello pro děti. V próze vyšel Opičí král také. A teďko v těch verších, protože to téma mě opravdu velmi zajímá. To je to vidět. Hlavní hrdina je takový jako lump, prošťák, není úplně kladný hrdina. To je tady dobře. A tím, že je to ve verších, tak mě to trvalo opravdu třeba rok a půl to vylepšovat. Jo? Dám příklad, třeba on jak není spokojený s ničím, s málem, tak dračí král ukázal štědrou ruku, Sun se však urazil. A já jsem chtěl tu urážku vmést mu nějakou urážku. Jako něco hodně drsného. Něco hodně drsného. Tak jsem napsal, Sun se však urazil, ty na nuku. No jo, no tak. To si nedá za rámeček. No, že to je ostrý, ne? To je ostrý. Ale pak takhle v dnešní době to je fakt drsná urážka. Pak jsem si říkal, dneska přeci jenom můžeme být drsnější. Jo. Tak jsem napsal, jsem to opravil a napsal jsem, dračí král ukázal štědrou ruku. Sun se však urazil. Ty mameluku. Mm-hmm. No, mameluk, to si myslím, že už... Ne, to už se nezasmál, to už jsou uražený káva, trošku. To silná je. Káva. To je. No, ale pak jsem jel do divadla tramvají, tam to drclo se mnou. Jo. A já jsem si říkal, no, ono je to úplně jinak. To musí je takhle. Dračí král ukázal štědrou ruku. Sun se však urazil. Ty rybí tuku. Tak to je. Jo? To já si myslím, že to si teda... Ne, no to je. To už čpí, ta nadávka, ne? Ta je jako už... Já ji cítím. Pálí. No tak vidíš, takhle mám tu Čínu. No vidíš, kam až to člověk dotáhne od toho, že chtěl být původně fotbalista, ne? To jo. Já tady mám totiž takovou video, které tě zásadně změnilo život. Aha. Nebo kdysi. Ještě nikdy v minulosti nebylo žádné naše mužstvo provázeno do zahraničí tolika příznivci jako Sparta k utkání s Gurníkem. Na Slezském stadionu hned z počátku přidala mrázem další gól k tříbrankovému náskoku z Prahy. To je on. A po přestávce ještě jeden. Ivan Mráz. No, to je určující člověk pro tebe. Ty to víš dobře, to je pravda. Můj tatínek byl vášnivý fanoušek Kopané. Ano. A když jsem... měl asi 6 roků, tak mě vzal poprvé na zápas fotbalový na Strahov. My jsme bydleli v Břevnově, takže jsme to měli pěšky. A cestou mi předal rodinné stříbro. A říkal mi, Jendo, tvůj prvorozený syn by se měl jmenovat Jan. Ty seš 8. v řadě. Pijeme světlé pivo a fandíme Spartě. Tak to jsou krásné rady do života. Tak já jsem ty rady si vzal jako k srdci, už jsem Ivan je předal. Ivan Spartan, jo? To je... Předal jsem synovi, syn už předal vnukovi, takže to pokračuje. Ale je pravda, že ten Ivan Mráz
mě strašně ovlivnil ten život. Já jsem byl tak nadšený, on byl kapitán v té době Sparty, z toho zápasu, já si moc nepamatuju, ale ten Ivan Mráz, že měl tu bílou zářící pásku, to mě utkvělo, že já jsem do první třídy, když jsem vstoupil, tak první, co jsem žádal po paní učitelce, bylo, jestli bych mohl k tabuli chodit jako Ivan Mráz. Aby tě jako vyvolával jako jo. Ivana. Na všech tričkách jsem měl, Jirán, já jsem Ivan. Ano, na všech tričkách jsem měl osmičku jako Ivan Mráz a skutečně jsem chodil k tabuli, já jsem se těšil, že zazní a k tabuli půjde Ivan Mráz. A já jsem šel, teď jsem se koukal, jestli holky koukali, jo. A strhla se taková lavina, že za chvíli všichni mý spolužáci chtěli být taky fotbalisty, takže za chvíli k tabuli u nás v první třídě v tom Břevnově chodil Ivan Mráz, Václav Mašek, Josef Masopust, Josef Jelínek, Ján Geleta. Prostě tam byli samí fotbalisti. Já si když pamatuju, my se známe delší dobu, ještě když jsi měl Hrošíka Jáju. No jo. A, ale teď nevím, jestli díky Hrošíku Jájovi, ten Hrošík, nevím. No to byla taková hra. Já jsem dělal... Ty jsi zbalil svoji ženu? S Hrošíkem. Hrošíkem nebo to bylo bez Hrošíka? To bylo bez Hrošíka. Bez Hrošíka. To, ale byly to ty happeningy. Já jsem první happening jsem udělal už ve školce, když jsem ve třech letech byl jsem v prvním ročníku té školky a jednou pro mě přišel tatínek. Ano. Ale nikdy pro mě nechodil, takže ty paní učitelky ho neznali. To byl cizí pán, vždycky chodila maminka. A tatínek, protože vyběhl z domova jen tak nalehko do té školky, tak neměl ani doklady, neměl nic. Nemohl se prokázat. No ale nechtěl odejít beze mě, tak říkal, tak zavolejte Jendu, on mě pozná, půjdeme domů. Že? No tak paní učitelka mě zavolala a řekla mi takovou zvláštní, říkala, no podívej, Jeničku, kdo to pro tebe přišel? A já měl rozehranou takovou pěknou hru. Tak jsem koukal na toho tátu a říkal jsem, no toho pána neznám. Jako nedopadlo to úplně dobře, jo? To byla první... Byl sekec mazec? Byl. A pak byl ještě větší, když ještě jsem ukradl mamince stříbrný hodinky. A v té samé školce jsem je vyměnil za známku Klementa Gottwalda. A to už nebyl prezident, takže byla, prošla. Jako to byla už odlepená nebo to. No ale pak jsem už dělal takový ty happeningy třeba s Marianem Palou. S Marianem jsme sbírali použitý kmín. Že? A na to jsme balili holky. Jakože, Vy jste zbalili holky na použitý kmín? Protože každý pitoma vždycky říkal, já mám doma sbírku motýlů nebo jo, jasně, něco zná. A my jsme měli použitý kmín. Jo, to bylo něco. A chodili? No, jako docela jo. No, ale já jsem v té době dělal všechny takový... Všechny by chtěli vidět použitý kmín. Já jsem s toho pak dělal i poezii, třeba kmínovou poezii. Jo, z těch vždycky ten kmín měl nějakou legendu, od kdy byl jak sebraný a tak dále, jo. Když si pan profesor... Pan profesor vyskočil, který už v té době neměl zuby, hrál bez zubu, tak mi jednou přinesl taky ten kmín a říkal, ten jsem našel mezi zuby. Tak, prosím tě. To bylo velmi cenný. Opravdu jako takový, jako opravdu slavnej, protože pana profesora jsem měl, pana doktora jsem měl moc rád a mám. A, no, a v té době jsem... Si zbalil jak teda, na kmín? Na kmín ne. Ne. To bylo na noty. No, takže já jsem v té době ještě dělal to, že jsem třeba šel do metra a zajímalo mě, protože to byla normalizace, všechno bylo šedivý. Lidi chodili v černým, jo, nebo v šedým. Já tak proto mám ty barvy. A teď mě zajímalo, za jak dlouho rozesměju metro, vagon metra, abych mohl vystoupit spokojeně, že odjíždí někam prostě, já nevím, na jižní město a všichni se chechtají. A někdy se mi to povedlo třeba za dvě zastávky. Jo? S tím Hrošíkem Jájou jsem si pověděl a dělal jsem taky blbiny. Občas se to vymklo z ruky, že se začali všichni chechtat a i na mě se smáli a vedle mě seděl třeba pán a říkal, už se bolestí chytal za břicho a říkal, proboha, já jedu až na konečnou, nechte toho, já budu muset vyběhnout jako tady odtaď, protože to už nejde vydržet přes tu bolest. No a v té době jsem měl na nějaké představení do jižních Čech a jak jsem měl tu rozesmívací filozofii, že budu dělat tak, jako ty happeningy smíchem, tak jsem tam viděl v černým takovou smutnou dívku, seděla na předposledním sedadle, taková vokatá, ale děsně smutná. A já jsem na ní začal dělat takový jako různý, tak jako
oči a tak jsem se usmál nějak. A, na paní to ona, fungovalo. Ale ona vůbec nereagovala, já jsem byl normálně úplně z formy. Jasně. Jo, v formě. Ty jsi zapomněl a Hrošíka. No to, Hrošíka jsem neměl a teď ta dívka byla furt smutná, ať jsem dělal, co jsem dělal. Teď jsem viděl, že už musím v táboře přesedat. No. Ano. Čili, že mám posledních 5 kilometrů jí rozesmát. Tak pak mě napadlo, že vytrhnu, já měl jenom notový sešit sebou, tak jsem vytrh ten papír jeden a mezi ty osnovy jsem napsal, slečno, chtěl bych si vás vzít, snad to není příliš ukvapené. Ne. A napsal jsem adresu. No jistě. Teď jsem jí to vrazil a ona tak jako na to koukla a udělala jenom tak hekla, jo. A nic víc. A já jsem vystoupil a zapomněl jsem na to. To byl tak jako neúspěšný prostě smích. Jasně, na to člověk. Za týden jsem dostal do schránky, tam byl dopis a bylo, pane, sejdeme se v 17 hodin 24. května před staroměstskou radnicí, přijďte se svědkem a kyticí. Jo, že na vás se nežertuje. No, a já jsem se říkal, no tak nebudu měkej, tak jestli to má zařízený, tak si ji vemu, ne? A teď jsem si říkal, no ale musím to taky říct mamince, aby se jako nejeněval. Tak jsem jel za maminkou a říkal, mami, já se asi dneska žením. A ona říkala, proč? A já říkám, no, žením se. A ona říká, ty musíš? A já říkám, no nemusím, ale podívej okay. se, co mi došlo, tak si to přečetla. A říkala, ty seš pošuk. A já jsem říkal, no, víš, já vlastně ji viděl v sedě, tak já nevím vůbec, jestli není moc dlouhá, nebo moc krátká, nebo... Nepromluvila, ona jenom hekla. Jo. A já jsem nejsem úplně rád, když jsou ty ženy mají ty vyšší tyhle soprány. Takový ten, no, to bych jsem si říkal, no mami, kdyby tak mluvila, tak se s ní rozvedu brzo. Jako no, to, jako, to. Jako to. A prosím tě, půjč mi 300, já nemám ani na hostinu. A v té době 300 byly docela, to se dalo za to se, dalo se svědkama a večeře. Jo. A přišel jsem v celý, protože jsem neměl šaty v té době, a měl jsem ale bílý džíly a bílý sako, tak jsem tam přišel celý v bílém. A ona byla zase celá v černém. Jo? A když jsme tam přišli, měli jsme tam ty svědky, zeptal jsem se, jestli to má zařízený, neměla, tak jsme je pustili domů a my jsme šli k Hadovi tenkrát, ano. Což byla taková slavná hospoda, a tam jsme za ty 300 měli výbornou takovou předmanželskou večeři a dali jsme si hned datum svatby, který jsme uskutečnili. Jo? A já jsem pak pokračoval ještě v tom happeningu dál, že jsem koupil postel manželskou. Polohovací. A teď jsme to právě byla polohovací a teď jsme to začali jako dávat společně dohromady a žena začala tak jako znervóznět a říkala, hele, ty jsi koupil asi nějakou kazovku, tohle vůbec nedává dohromady nějak smysl. No já jí neřekl, že jsem koupil jako for palandu. Mně to přišlo dobrý, jakože manželská palanda, ne? To muselo být krásný manželství, ano. No, ale počkejte, my se nemusíme dostat taky k tomu, že ty jsi muzikant. To tady mám taky dokumentovaný. Jsi dokonce autorem této krásné písně. Aha. Starší ročníky. Nás to vážně už nebaví. Každý den točí v televizi. Jednak nás nikdo nezdraví. A pak chcem hrát za devizi, hrát se mnou, se prej mu ty ornela, až by prej brečela. Já měl sen z dlouhý fronty, mával na mě Karlo Ponty. No, to je tvoje písnička. Jo, to je, ano. No na to, že jsi se celý život pokoušel napsat Valčík. Dobrý. No, to říkáš správně, my se známe opravdu hodně. Ano, já se celou dobu se snažím napsat Valčík a vyjde mu z toho tohle. Celý život se snažím napsat Valčík a nakonec to je Bossanova. Vždycky, ale tohle to byl tak jako, že Big Boss volá nás Hollywood. Ty jsi ale hrál od mláda, prošel jsi s řadou kapel? Řadou. A oni mi řekli až třeba po 30 letech, že jsem je obtěžoval těma Bossanovama. Jako vždycky říkali, ano. No ty jsi nás štval. Ty jsi vždycky přišel na tu zkoušku, my jsme hráli ten jazz rock a big beat a ty jsi přišel vždycky s tou Španělkou a začal ol jaký koji zamáčlím, jo, ty Bossanovy a to. Ale. A je to strašně nebavilo a oni se mi to báli říct, jo. Pak já jsem dostal takovou nabídku v té době, mě bylo 18. To happening nebyl, ale byla to taková, jak člověk se rozhoduje v tom životě,
Já dostal ti nabídku zajímavou od jednoho muzikanta, byl kapelník takový party, která už v té době končila. Mně se docela líbila. Jako zvlášť ty staré věci, ale už byly starý, jim bylo asi 35-40. Takže nad hrobem. V podstatě končili a mě bylo 18 a on mi zavolal a říkal ten kapelník, hele, mně se líbilo, ty jsi zpíval jednu moji písničku a já bych ti napsal další písnička, že bychom tě s partou jako doprovodili, že bys měl desku. A já jsem si říkal, teď jsem vůbec nevěděl, co s tím. Jako já jsem mladý, začínám a tady s těma starýma chlapíkama, který v podstatě jsou za Zenitem, jako si něco co jako mám dělat. No tak jsem si dal 2 dny na rozmyšlenou, pak mi znova ten kapelník volal. A já jsem říkal, ne, nezlob se, já do toho nepůjdu, já mám trošku jiný plány, já budu asi dělat jako jinou muziku nebo to. No a tak jsme se vlastně rozešli. Něco to bylo za kapelu? Co to bylo za kapelu? No. Olympic. To je pravda, tehdy začínal končit pomalu a vydržel mu to do dneška. A musím říct, že je mám pořád rád, jako opravdu. A já je už tehdy měl, opravdu. Ale už byli starý, to je pravda, už končili. No ale končili bylo těch. 35 jim bylo. No jsou to takový ty rozhodnutí, kdy člověk si říká, no tak udělal jsem dobře. Pojďme dál. No ale ještě taky nutno říct, svých nebo kamarádů celoživotních je Marek Eben. Jste spolu kolik dlouho? No, léháváte spolu na pokojích hotelových? Jo, já no to je pravda, 40 let. Nevím, jestli je to... A pardon, někdo z vás jste tam taky na převýchovu? Jako to bylo u paní Valcerový s paní Švandovou, nebo... To ne. Oba slušní. Ale je pravda, že občas používám takový bod, protože žádná z žen mého života mi po boku nevydržela tak věrně jako Marek Eben. Ale s Markem jsme kdy jsme byli v armádním uměleckém souboru, tak a pak v Ypsilonce, tak jsme byli vždycky, sedíme spolu i v autobusu a v letadle a pak je teda, máme společně teda, obýváme tu hotelovou cimérku. Pohádali jsme se jednou. Jednou jste se pohádali. A docela zásadně. To byl zásadní zlom v našem vztahu. To bylo v hotelu Malše v Českých Budějovicích. To je hotel proti nádraží. A bylo po představení a my jsme už zhasli, začali jsme si povídat, jak jsme to hráli nebo nehráli. Koukali jsme takhle spolu do stropu a nevím, kdo z nás, jestli Marek nebo já, jsme tak jako vypustili ke stropu hypotetickou otázku, co je pro nás důležitější, kdyby šlo oddělit v umění od sebe forma od obsahu, co je důležitější pro nás. O tom se večer před spaní bavíte. To jsme se bavili tak. A teď jsme to tak řešili, kdyby to, ono to nejde, ale kdyby to jako... Ano. A Marek, jak je obsahovej, tak samozřejmě byl pro ten obsah. Já jsem zase stranil, aby byla diskuze, tak musíš vymyslet něco jako proti, tak jsem stranil formě. A Marek zvyšoval hlas, vysvětloval mi, že ten obsah, a já jsem zvyšoval hlas, že ta forma, pak už jsem skoro křičel, říkal jsem si, Marku, je to úplně jasný, vem to, že dřív třeba bylo 600 stránek na to, spisovatel potřeboval, protože byl na to taky čas, četl se při té louči a tak, nic jiného nebylo, tak se četlo o tom, že jsou dva, přimíchá se do toho třetí a špatně se to řeší. No, to někdy někoho někdo píchne, je to drama, nebo se rozjede. A dneska na to spisovatel potřebuje jenom 100, 120 stránek, protože nikdo nemá čas číst, tak se to musí... Ano. Ale je to zase, že ty dva a do toho ten třetí. Ale to už jsme křičeli. A teďko, jak už jsme zvyšovali ten hlas, tak já jsem paralelně, jak jsem argumentoval, tak jsem si zároveň říkal, jak je možný, že ten celý národ, ten Marek Eben, který ho adoruje celý svět, že je tak vtipnej a tak chytrej a takový prostě dokonalej, jak je možný, že nechápe ty mý argumenty. A teď on taky něco... A teď já jsem si uvědomil, že ho ještě ani nevidím. Takže já měl odložený brejle, že? A teď jsem nahmá ty brejle, tak jsem si je nasadil a Marek přestal křičet zblet a řekl, Jendo, ty si na mě budeš brát brýle? A to byla nejostřejší věta, kterou mi Marek vmetl do tváře za 40 let soužití. Jako ty si na mě budeš brát brýle. A od té doby dobrý. Od té doby dobrý, ale to už je asi 20 let. Tak ať vám to ještě minimálně další 20 let vydrží. Já ti děkuji. Jan Jiráň. Děkuji. Děkuji.
Děkuji vám. Mám hluboký hlas.